Čau lidi, já se vítám zpátky na mém kanále. OK, dám pane, máme tady další video z hry Fortnite a dneska se podíváme na ty nejšílenější, souboje ve hře Fortnite, který kdy byly. Jo. Už by jsem se jako docela mohl jít ostřívat tu svoji hřívu, ale to je jedno, to tady dneska sakra nebudeme řešit. Určitě samozřejmě teda, pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mýho kanálu, nebo tohle video nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. Každopádně ještě taková menší informace, doufám, že mě slyšíte dobře, jelikož mikrofon je teďka tady také o něco níž pode mnou, dal jsem tam ještě popfilter, aby ten zvuk byl lepší. Což teda doufám, že bude lepší. A pokud ne, tak mi to ještě tak napište do komentářů a do příště zase vrátím mikrofon na to správné místo, kde byl předtím. No nic, já tady budu zbytečně dlouho protahovat, lajkujte, odebírejte, sdílejte a my jdeme na to. Ninja. Tohle hráče si myslím, že znají všichni lidi, kteří hrajou hru Fortnite. Aby se vám to tady ještě tak upřesnil, tak Ninja je jeden z nejznámějších a taky jeden z nejlepších hráčů hry Fortnite. Nebál by jsem se i říct, že to je nejlepší hráč hry Fortnite. A ve videu, který za chvilku uvidíte, tak nám akorát potvrdil to, že je fakt hustej. Dostal se totiž do situace, kdy už mu zbýval jeden jediný životek, fakt jenom jeden jediný život a proti němu šli 4 protihráči. A jak myslíte, že to dopadlo? Video ze souboje by se mělo za chvilku ukázat, je to fakt úlet, já to nebudu zbytečně dlouho opratovat a tady máte hnedka ten první souboj. No jako, co si o tom myslet, asi jenom to, že je hrozně špatný. Samozřejmě si dělám srandu, když se podíváte, jak to teďka zahrál, tak to je fakt hustý. A když se podíváte na Ninju a podíváte se na mě, ježišmarja, první fight na videu, no nic, jdeme na to. Nice, výborně. No, za 127 damage do hlavy, počkej. Ne. Co si děláš, jsem další. A ty jdeš, pojď sem. Nice. Jo, tak malinký rozdíl tam vidím, ale jenom asi takhle malinký. Odkaz na gameplay máte teďka tady na kartě, díky moc. Každopádně to mě teďka přivádí na jednu jedinou otázku. Kolik jste dali nejvíc killů za jednu hru? Může to být klidně solo, squady, duo, je to úplně jedno, ale kolik jste dali nejvíc killů? Napište mi to do komentářů. Dekuan Loco. Doufám, že jsem to jméno teďka přečetl správně a neudělal se zbytečný trapas. Do komentářů mi když tak napište, jak se to jeho jméno čte, protože já se v tom sakra nevyznám, OK? To je jedno. Tenhle ten hráč jednou hrál úplně normální zápas, ale tenhle ten normální zápas se takhle tvářil pouze na začátku, protože to, co se potom stalo, nikdo nechápal. Tento hráč totiž stihl nazbírat za jednu jedinou hru 40 killů. A aby jsem teda ještě řekl, bylo to 39, ale ten 40. poslední se odpálil sám raketometem, takže nevím, jestli se to dá počítat, ale já bych to počítal. 40 killů za jednu hru? To je hodně dobrý. Celý záznam z toho zápasu má nějakých 20 minut, já vám do tohohle z toho videa si třeba jenom ty nejlepší, momentky z toho zápasu a jo, já to vůbec bych se dlouho zdržoval a tady máte hnedka ten zápas, ve kterém tenhle ten youtuber lomeno streamer dal 40 kg v jednom zápase. Tady to máte. I just outplayed the fuck out of these dudes. Get away from me, brother! What do you mean? Yeah, I'm good. Oh, I have 17 kills right now. Oh, shit. Holy shit.
OK, dáma pane, teďka jste teda viděli to video a... Co si o tom myslíte? Každopádně podle mě je to fakt úplně mega luxusně hustý a ten týpek asi tu hru očividně fakt umí hrát, ale to mě napadá jedna věc, jak by to vypadalo, kdyby jsem se s ním dostal do 1v1 zápasu? Ježišmarja, hoši, to je přece jasný, že bych ho dal. Spíš ne. Ninja. Máme tady opět a zase znovu hráče Ninju. Sakra, ten týpek je úplně všude. Každopádně ve videu, který vy za chvilku uvidíte, tak Ninja už neměl jeden život. Spíš v tom videu jde o to, jak Ninja bojoval, protože za necelou minutu stihl nazbírat 5 kilů. To já nazbírám třeba za celý zápas. To je docela smutný. Pokud si někdo najde mezi vámi, kdo rád hraje ve Fortniteu se Snipou, tak tohle video je přesně pro vás, protože tam je jeden kill, který dal Ninja se Snipou a... je fakt epesní, co si budeme povídat. No nic, dáma pane, tady máte to video. God, 268 meters. OK, tak ten týpek má asi dar od boha na tu hru, nebo já fakt nevím. Na co mám teda dar já? To mě docela zajímalo. Samozřejmě, hoši, já mám dar na to, aby se vás zabavil a... to se mi líbí, baví mě vás bavit. Jo! Ninja ve videu, který jste před chvilkou viděli, tak převedl úplně epesní place a... všichni víme, jak by to zase dopadlo, kdyby jsem se potkal já versus Ninja 1v1. Zase bych vyhrál, víte, je přece jasný. Sranda. I am the myth. Tenhle ten youtuber lomeno streamer měl úplně normální zápas. Až do té chvíle, než v zápase potkal taky jednoho z nejlepších hráčů planety. Konkrétně hráče, který si říká Semi. Na YouTube to je myslím, že Sem1G, nějak takhle. Nevím přesně. Samozřejmě nám pane, určitě vás zajímá, jak tenhle ten battle dopad. Tady máte ten battle a... jo, doufám, že jste si vsadili. Semi! Baby! Good fight, Summit! I like that! I like that! OK, dámy a pánové, teďka jste teda viděli ten battle a do poslední chvíle nebylo vidět, kdo ten zápas vyhraje. Bylo to mega úplně našlápě napínavý, ale prostě lepší vždycky vyhraje. Takovej je život. Každopádně, komu si z těch dvou youtuberů, lomeno streamerů, fandil? Já osobně jsem fandil spíš tomu I am the myth, jelikož toho znám víc a toho Sema jakoby, no, moc videí se vůdě neviděl. Já jsem osobně fandil tomu I am the myth a ten taky samozřejmě vyhrál. Díky bože. Na pátém místě tady máme týpka, který se jmenuje Cizaros Siminimis, já fakt nevím, jak se to jeho jméno čte. Každopádně tenhle stan hráč se taky řadí mezi elitu nejlepších hráčů hry Fortnite. A tenhle s tím videem, který vy za chvilku uvidíte, to jen dokazuje. Tenhle stan hráč totiž v Soulu stihl nazbírat za jeden jediný zápas 20 kilů. OK, není to 40 kilů, jak jsme tady měli předtím, ale 20 kilů je taky docela hodně, co si budeme povídat. Oh my gosh, if I don't potato every shot. Give me that. Yes. How much? Holy crap. Got him. Sit down. Explode him. Let me explode him. Got him. All right. Boom, baby, let's go! Woo! Tak co borci, co si o tom myslíte? Já si myslím, že jo, docela dobrý. Jako hele, co si budeme povídat na Siniminis, jako fakt hodně dobrá práce, jinak Siniminis jsem měl dneska ráno v snídani.
Ale to je jedno. Každopádně dávám pár tohle, to bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se tohle video líbilo. Určitě pokud ano, tak nezapomeňte dát like na video, přidat si k odběru mého kanálu, nebo tohle video nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. Každopádně já tady doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já se pro dnešní video s váma loučím, my se uvidíme u dalšího videa. Já se s váma loučím a čau.